na úrovni studní obtížnosti ST 59,458%. No a my už vidíme na protilevé straně kvůli kralovické vesnice na kralovického obdélníku proti věži rozhodčí Barboru Maršus. Já jsem to dneska zhodnotil, bylo to pěkný, tady si na té věži. 30 holek na vás zamává, co by si ten chlap mohl víc přát. Ale má to jednu podstatnou záležitost, ten chlap tady musí sedět sám, že? A já tady mám uklubovou zpracovatelku Janu Kosařovou, takže to sami nesedíme. Takže to tady vypadá jako idylická, romantická dvojice, ale každý z něj máme úplně, ale úplně něco jiného. Každopádně jde nám o jedno a to samé společné, o to, aby si dařilo a líbilo, o to samé patří i kvůli vám. Takže vám přinášíme ty smutné či veselější informace o tom, kdo a jak jede. Barbara Maršová a Clever Girl. Thank you.
Kingu, ukončování starý zimovice, Barbara Marešová, Gabriel, Vídec Kingu, který je zapanko časy. Na rozbudě se dali 10 let na Louštickém testu po Kristo, Matka Polandra, Pajacmi Žavizoli, na druhé která po prvním kole v rámci výsledkové listiny vyzvala na prvním místě s výkonem 66,622 1000%. Další pořadí čtvrtou dvojicí, kterou přivítáme následně v rámci volné jízdy, bude dvojice Diana Zuba, Solo Malaria, dvojice reprezentující jezdecký klub Argos Třeboň.